A všichni vítám vás tady u nového videa a v tomto videu je to sketch, takže určitě se máte na co těšit. Určitě se koukněte do konce, tak čau. Mami, dala bys mi 15 korun na jízdenku do Opavy? Děkuji, mami. Ahoj. Jo, Jdeš ven? jo, jdem, čekaj chvíli. Jo. Hej, kámo, musím ti říct, že jsem poslouchal luxusní písničku. Tak vyšla nová na YouTube. Já jsem možná to ještě neslyšela. To je mega dobrá. Vážně? No, taky bych si ji chtěl poslechnout. Tak čekej. No. A ještě nikdo ji vůbec neslyšel, já jsem první, co mi to kamarád poslal. Dobrá, co? To mi stačilo, kámo. Máš ji najednou. Kámo, to je super písnička. Že, pojď, kámo. Co budeme dělat? Já nevím, protože jsem chtěl, než to přijde. Jdem do parku. Takhle. Ne? Víš co, kam já se půjdu projít do zábavy, co? Myslím. Tak jo, tak já... Když tak počkej to, já bych zachoval. Já budu hrát na tabletu. Dobré. Matoč. Jo. Nahoru. Uděláme si selfiečko. To vypadalo celkem dobře. Kámo, napadla mi věc, že bychom mohli natočit video. No máš pravdu. Tak jdem na to. Počkej, tak já to zapnu. Tak jo. Ahoj všichni, vítám se mého nového videa a v tomto videu ještě musíme ještě vymyslet, co to bude.